Krásný dobrý den, dneska je neděle 21. a teda na to, že 8:30, tak jsem hajkoval asi 2 míle a to hajku zhruba od 6:15, ale bylo to způsobené tím, že jsem se dneska teda intenzivně po ránu kochal krásnou krajinou. Teď pro změnu hajku v totálně vyhořelým lese a to mi připomnělo, že jsem včera potkal rangera. Byla to ženská, takže mám za sebou první kontrolu permitu. No a bavili jsme se trochu a ona mi říkala, že vlastně dřív dělala v divočině Mount Jefferson, což je, myslím si, že Oregon, že to tam před několika lety lehlo totálně popelem, ta oblast. Takže se přestěhovala sem. No a jsem říkal, no a není to náhodou, jako kdyby takový ten koloběh, kdy se les obnovuje přirozeně. A ona mi říkala, že to platilo dřív a že teď, jak jsou ukrutný vedra, tak je ta půda hrozně vyschlá, takže schoří vlastně i ta půda, která by neměla, takže obnova lesa je podle ní naprosto minimální, což je teda škoda, je to smutný, no a tak hold, globální změna je globální změna, zavenili jsme si to sami. Sakra, to je tak, když máte na uších sluchátka, posloucháte podcast a zjistíte, že jste o 0,5 kilometru minuli jedinou vodu na dalších 13 kilometrů a teď se musíte 0,5 kilometru zase vracet. To prostě nechceš. Každý krok navíc na trailu zkrátka bolí. To je krásně vidět, kde kdysi hořelo a kde ne. Tamhle se s náma pomalu loučí Mount Rainier a tamhle, nevím, jestli to bude vidět, ale to vypadá na kouř z požáru. Tady zhruba před 14 dny byl nějaký menší požár, bylo to dokonce velice blízko PCT, ale nenašel jsem nějaké informace o tom, že by mělo být zavřené. Ale jde na ten kouř, protože to už 14 dní a bylo to malý, tak se mi teda vůbec nelíbí. A tady ta stopa, pevně věřím, že je sakra od psa. A ne od nějaký horský pumy. Dětská je už asi 3 hodiny hajkou tady v tom vyhořelým lese. Začíná být docela teplo. A hlavně protože za sebou slyším nějaký jako hodně divný zvuky, nevím, co to je, já pevně věřím, že jsou to nějaký lidi, ale jsou teda úplně mimo trail, prostě v úplně nepřístupných oblastech, no, nevím, no, moc se mi tady nelíbí, takže radši půjdu dál a velice rychle. Já mám pauzu na oběd, asi hnusnější místo jsem se vybrat nemohl, je to tady úplně děsný, ale je tady kousek voda, takže už filtruju a koukám tady na ty stromy, respektive tady na to kempovací místo. Tak vám řeknu, že tady bych se asi stále nepostavil, vzhledem k tomu, jak jsou krásně křivý a možná jste to slyšeli, každou chvíli tady něco spadne nebo prostě zapraská. Těmhle s těm stromům se říká widowed makers, to znamená, že by se to přeložilo dělači vdov, to znamená, že z největší pravděpodobností ten strom na vás nejspíš spadne a zabije vás, takže opravdu to není moc dobrý místo na kempování, vyberte si jiný. Není možné, já po 5 hodinách hajkování ve spáleništi vstupuju do normálního lesa. Tyjo, a na počest toho, že jsem vstoupil do normálního lesa, tak jsem teď hodil takovou tlamu, že to svět zatím asi neviděl. Jau. Tak, tam jak jsou ty trekový hulky, tam se to stalo. Já si myslím, že jediný, co to nejvíc odneslo, tak bylo moje koleno, který je odřený. Jsem úplně brutálně špinavý, já jsem se tady hrozně vyválel. Tady v tom bordelu.
No neštěstí, tak ještě, že to snad bude jenom naražený a jako chodit s tím můžu celkem v pohodě, ale teda, no hrklo ve mně, byl to dobrý wake-up call, musím si dávat víc, pozor, tohle je podle mě ta kurva, o kterou jsem zakopl, a na nic, musím dávat majzla. Hej, děcka, já mám normálně úplnou husinu až na prdeli. Já bych si měl změnit trail name z Ninji na nějaké třetí oko, protože ty brďo, já jsem si celou dobu přál, abych dneska narazil na Trail Magic a teďkon jsem potkal hikera v opačném směru a ten mi potvrdil, že tam normálně je Trail Magic. Hej, to není... Hej, já tomu nemůžu uvěřit normálně, to je až divný, tyjo. Hej, mega valím, mega se těším, dám si nějakou kolu, prej tam mají pivo, hej, na to mám úplně mega chuť. Trail provides, já to říkám furt. Trail magic, juchuchu. Já už valím z Trail Magicu do svého kempu, který je odsud asi 5,5 míle, úplně se bojím, že se někde tady natáhnu, musím hlavně opatrno. Jinak Trail Magic byl úplně super, zastihl jsem tam i majitele Trail Magicu, ty, kteří se o ten cooler starají, Jeff a Valerie a jejich psáky. No a bylo tam spoustu jídla, hlavně tam byly chipsy, čokoládičky, nějaký limonády, pivo, jabka, všechno jsem to zkusil a teď jenom čekám, co to se mnou udělá. Tady nahoře ještě na batohu, nevím, jestli jde vidět, mám výslušku barbecue lace na večer, takže se těším, až si dám. Co to vidí oko mé? Tohle vypadá jako další Trail Magic, juchuchu. Jo, IPA luxus. To zní jako střelba. A ozývá se ze směru, kam já právě jdu. Já si nejsem jistý, jestli tam někde chci kempovat. Děcka, já dneska do toho kempu možná vůbec nedojdu. Tomu nebudete věřit. To je další Trail Magic. Juchuchu. Já odcházím od Trail Magicu zhruba 7. Stavit se tam, protože je různá kosa. Já jsem velice zvědavý, co se mnou udělá ta vražedná kombinace whisky a meloun. Řeknu vám to zítra. Tak já už jsem ve stanu. Přávám si zrovna večeři šampionů, to znamená bramburky a pivo. Jsem navlečený, protože venku je docela kosa. A jsem připravený jít chrápat, jsem utahaný jak pes, to víte, 3 Trail Magicy, to jednoho unaví, takže zalezu do quiltu a jdu chrápat, takže se uvidíme zase zítra. Čau.